Stava na postavci. Minulý díl jsme skončili tím, že potřebuju portál do Nedru. V tomhle díle jsem se rozhodl, že portál do Nedru zřídím alternativní cestou. Původně jsme se bavili o tom, že já půjdu do podzemí a najdu nějaký třetí diamant, aby se mohl vykopat obsidián a postavit si bránu. Teď jsem se rozhodl, že to udělám tak, že brána bude stát přímo zde a bude vymodelovaná z lávy a z vody. K tomuto účelu už jsem si pořídil několik lávových kyblíků, které se mi na to budou hodit. A taky jsem si tady u zemi vydlabal hezkou jámičku. Teď jde o to, udělat tady stabilní lávu. Teď si dojít pro vodu. Trošku to tady rozbiju, bohužel. Nevím, jak mi tady přes toho chodit takový to, že by se to samo doplňovalo, ta voda. To napad. Raz. Problém. Tohle jsem nečekal. Proč mi tady zmizela voda? Láva. Chybička. To je zajímavý poznatek. Nedávejte kyblík s vodou přímo do, ale kousek nad. Jo? Takhle budu muset dojít ještě pro jednu lávu do podzemí. No, neba. Takže, máme teda vystavěný základ. To je ta spodní hrana. Pokračujeme dál. Takhle. Vidíte, že nám to jde jedna radost. Musíme ještě postavit teda takhle. No a já se vrátím, až to bude hotový. A je to poslední dílek brány dokončen. Teď bránu zbývá vysekat. Není nějaká nízká? Takže proč to tady nepojde? Jo. Není nějaká nízká nebo je nízká? Jak jsem to dělal? Uf, už jsem se lek. Teď bránu zbývá vysekat z písečného obležení. Odkrytí starodávného útvaru. Brána vysekána. Ještě to zapálit, ale já jít si nejdřív tady z téhle strany. Jo, když z ní vylezu, tak aby jsem nevylezl rovnou do písku. Tak. A teď pozor, slavnostní okamžik. Beru si odsílku. Dádo, koukej. A je to. A jen tak orientačně kouknu, kam mi to přinese. A tím bude úkol vstup do Nedru hotov. Ještě jeden zákazník. Tadá! Tak vidím prasátka, vidím tamhle světlit, super. Tady si natěžím trošku nedřeku. Dřív než mě objeví ghast. Jak mu říkají česky ghastovi? Duch. Ducho? Duch? No. Tak. Hele, kytičku.
A jdeme zpátky. Mm. A je to, hele. Jupí. A jsem zpátky ve svém světě. Tady je... Tady bylo ve vodě hovínku, jak jsem dostal. Si psi vyběhli ven. No, ještě to neukážu, jsem ho sebral. Psi vyběhli ven. Sebrali ho. Tak, hele, Dádo, a teď koukej. Dokončení mé mise, jo? Sleduj. Tady, v domě, kam to dám? Už tady mám hrozně málo místa. Tak bych to mohl dát ven, jo? A pak to nějak zakrytuju. Tak, hele. Tady dám. Nedrek. Já kolem domu si dáš nedreky, ne? Ne. Nebo si uděláš pec? Ten zapálím. Nad něj umístím drevo. Kaudron. Teda stewing pot, ten hned. Tenhle. Kyblíky si tam nechám, dokonce ještě jeden kyblík s lávou mám, koukám. Tak doufám, že zase nic nezapálím tentokrát. Ty jsi něco předtím zapálil? No. Omylem. Podařilo se nebo ne? Jo, něco v tom máš. No jo, ale já mám jakýho pocit... Jakýho košťáka? Já mám pocit, že teď se to vařit nebude. Zkusíme. Ne, nevaří se. Čili to musí být ještě o jedna níž. Jo? Takže takhle, koukej. Takhle. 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 Tady dáme nedrek. Ten uvidím ze spoda. Tady ho zapálím. Ano, teď koukej. Ano, koukej. Už se vaří. Vajíčka, jo. A sleduj. Z vajíčka. Bude. Kdo byl? Tady je dole. Vajíčka je uvařený vajíčko. A uvařený vajíčko mi dá asi, já nevím, 3 srdíčka. Tady mám jídlo, takže tady si dám vajíčko. Mám tady někde mouku. Já si zapnu tady bouchání. Dám si tam obilí. Tady k jídlu dám ty hovnějzy. Nevím, proč to skladuju tam, jsem si nějak rozhod. A k čemu jsou ty hovnějzy? Tak. No to nějak jako nevím úplně z hlavy. Dobře. Dřevo a hele, kosti, pírka, to hodím tady takhle nahoru. Jde vedle tebe. Šup, šup, tady si dám takovýhle věci. Jeden slovíček bude. Ne, už tam nic nevejde. Tak já si ten kyblík vezmu sebou. Už tam mám nějak moc věcí, moc kyblíků. Budu tady třeba nějak muset předělat. Šup, šup, tohle si nechám. Tyčku tam dám. Tak, hele, teď mi tady vypadlo pár florů. A já si z toho, koukej. Udělám, hele, mouka, a když chci vidět, co všechno tam je za recepty, jo, to už jsem tady ukazoval, tak já si řeknu, že chci jenom tyhle recepty, tak podívej, tohle se tam dá dělat, takže na co teď mám, z tohohle budou donuty, z tohohle bude černá vlna, tak tolik, představení stewing potu, teď se podíváme na ty donutky. Těm to trvá dlouho. A už by se možná mohl udělat i hibashi. Na to potřebuju koncentrovaný pekelný oheň a ten filament, na který potřebuju ten světlit.
A ten pekaný oheň potřebuju. Hellfire Dust, a to je jako to je nějaký byprodukt, vedlejší produkt něčeho použít. Řezání toho Nether Reku na pile, myslím. Zjistíme, podíváme se. Nějaká pila. Tak, ještě mi chybí udělat Light Block. A budu mít první vrstvu hotovou. Light Block a na ten taky potřebuju světlit. No, taky ten filament. Takže tak, a hvězdička teda skutečně, no ale pozor. Psali jste mi v komentářích, natáčím dádo, psali jste mi v komentářích, že hvězdička znamená vanila věc, ale redstone hvězdičku nemá. Takže musíme pátrat dál, co znamená hvězdička. Tak. A my se zase vrátíme zpátky, až budu připravený. Tady se podíváme na donut. Mám 4 donuty, super. Až budu připravený dobít v nedru nějaký ten světlit. No, takže jsme se vypravili do nedru, mimo záznam. Bylo to trochu napínavé, protože jsem tam asi 4x vzdechnul. Získal jsem trochu světlitovýho prachu a už se mi tady z něj dělá filament. Už se mi dodělal, takže ještě jednou to ukážeme. Tady se mi dělá jeden, si dáme, a jeden, a jedno tohle, nebo tohle vlákno. Vlákno, ne? Co to je? Je to vlákno? Asi jo. Tak dá se nahoru červený, pod to žlutej, a už to jede. A myslím, že to funguje obráceně. No a k čemu je ten filament dobrý? Tak než se nám to dodělá, tak si tady vlezu dovnitř a vezmu si sklo a ze skla si uděláme skleněné tabulky. A ještě budu potřebovat něco, že jo? Ještě budu potřebovat ten... Rudit, tak ten si budu muset, no, ten nám začne asi docházet brzo. Tak, a ještě si tady vezmu páku. Tady mám páku. Tady. Tak. Páku do lipáku. Filament máme. A jdem na to. Takže dáme 3 tabulky. A do prostředka se dá ten filament a tady se dá rudit. A máme 3 světelné bloky. Světelný blok. Aby tady nic není. Ne. Tady někde pavouk. Já mu bude dole, teď těma dveřma, ten neprojde. Máš ty dveře, tak ti otevře. A hele, aha, to je ten můj tady sloupek. To už teďko asi nezavřu. To je jedno. Tak, ten světelný blok je dobrý k tomu, že pod ním krásně roste kanopí. A ukážeme si to tady. Tady bychom si mohli udělat takovou konopnou formu. Ale já bych to možná udělal vlastně z druhé strany, že jo? Když nad tím tak přemýšlím. Dám to tady. Nedám, tam mám postel a dám to pod postel. Tak, vezmu si krumpáč. Tak. On ten si taky přišel, že jo? O krumpáč, no, obrnění jsem přišel. Teď jsem tady přišel, koukám i o kus. Hele, železo. Ty jsi štístka. Aspoň k něčemu ten creeper byl dobrý, jo, jenom jedno. Tak, a my tady pořád zvětšujou ty stupní dveře.
tam už je to nějaký, tam to budu muset zadělat nahoře. Tak a my si tady uděláme, ukážeme takhle vlastně, tady by měl být postel, jestli se nepletu. Jo, je tam postel. Ne, tam to není postel. A co to je? Ale jo, je to postel, ale ze spoda. No, to je postel. Tak. A tady si dáme... Tady si dáme... Tohle. Jeden bok, druhý bok. A... Páka, bude to fungovat takhle. Čili dám páchu... Jo, ona tady ještě nevydá takhle ze spoda. Jak bychom to udělali? Tím musím dát takhle tady odsaď. Jenom jako pro vyzkoušení. Šup. Svítí. Jedno. No, to je asi. Tak musím jít na každý jedno. To bych mohl v podstatě mít. Aj. Tohle jsem chtěl. Takhle mohl bych to mít tady, protože pod tou bednou to mít můžu. Šup. A mám oboje, protože to napájí oba ty bloky. No. Tak, takhle by to šlo. Takže mám hotový light block. A tady mi to taky odpálil. Mám hotový light block. A tím pádem už mám... Tak. Svítí mi postel v noci. A tím pádem... Mám hotový z jedničky Style 1 v tuhle chvíli všechno. Mám hotový Student Pod, který mi funguje pěkně. Mám hotový Light Block. A můžu si dát do podzemí přemístit. No jasně, to už tady bylo. Můžu si do podzemí přemístit moji farmu s konopím. Tak udělat si takovou podzemní farmičku. Asi takto. Tady si vezmu bylo hlíny. Tady si vezmu bylo hlíny. A za chvilku se vrátíme. A jsme zpátky. A máme tady vodu. Pod naším umělým osvětlením. A teď tam zasadíme konopí a podíváme se, jak nám bude hezky růst. Vodeně. Nějakou ohradku. Tak si ho tady schováme. Ty by to chtělo dvířka. A budeme mít naši tajnou jestírnu hotovou. A kdyby někdo přišel, stačí jednout. A je tam tma. Tak. Tolik podzemní testování. Konopí. To takhle tady schováme. Tak. A teď nikdo nic netuší. Dokud nepřijde sem. Vypínač mám kde? Když se schovaný tady. Aha. Tak to ještě tady překopem. Šup. A to je konec. Jo, ale jestli to budeš takhle válet, tak si myslím, že ti špatně není. Konec Style 1. Mně se nám podařilo splnit všechny podmínky pro tuhle, Samana Pastorce. Pro tuhle část. Pro Samana Pastorce. Tak, Samana Pastorce. Pokračujeme u druhého dílu.